Při koupi ojetého vozu je důležité si udělat i fyzickou kontrolu předtím, než auto koupíte. A to nabízí CEBIA Car Audit. Je to velmi komplexní prohlídka, která obsahuje až 270 bodů kontroly, kdy zkušení technici fyzicky auto zkontrolují. Kontrola probíhá s pomocí specificky vyvinuté aplikace, která technika provádí celou kontrolou, tak, aby každý zákazník dostal unifikovaný report, kde nechybí žádné informace. Technik vždycky začíná vizuální kontrolou auta. A samozřejmě pomocí aplikace fotograficky dokumentuje stav auta. Ta kontrola motoru na volnoběh je doprovázená videem, aby zákazník taky mohl slyšet, jestli ten motor opravdu běží v pořádku. Součástí kontroly je i měření vrstvy laků karoserie, aby technik zjistil, zda auto bylo v minulosti nějak poškozené. Technik taky měří hloubku designu pneumatik, aby mohl případně doporučit zákazníkovi koupit nový. Smyslem kontroly interiéru je zkontrolovat opotřebení, primárně se technik zaměřuje na volant, pedály. Tuto kontrolu nabízí CEBIA v Česku, v Německu a na Slovensku. Zákazníci mohou anebo nemusí být přítomní u kontroly a zároveň v případě, že kupují elektrický vůz nebo plug-in hybrid, tak je možné udělat detailnější kontrolu trakční baterie s pomocí testu AVILu.